Dobře, čau lidi. Vítejte u našeho prakticky třetího videa. Minulé video se nepovedlo, protože jsem zjistil, že když to mám na full screenu, že to nenatáčí. Ano. Ach jo. Takže vám tady ukážu prostě jenom Game Team Parkour a potom tipnu a možná natáčíme ještě jedno video. Takže jsme na parkouru, dávám IPčko do popiska na Game Team lobby, tam se můžete zaregistrovat, můžete do všech serverů od Game Teamu. Takže jdeme na Jungle Temple, což je první mapa. Která byla vyrobena tady adminama, která mi vůbec nejde skákat. A taky se mi to trošku laguje, ale ne moc. Když tak udělám video ze SFGame. Ano, SFGame. Jsem level 60, největší. Takže bych možná ještě dneska jenom ukázal, co tam mám, bo tam mám hlídku a nemám plné střepy. Vážení, nemám. Dobré, takže to by asi pro tuto mapu stačilo, protože já se tím fakt nemíním nervovat. Ještě jsem naštvaný, že jsem natočil 16 minut a ono mi to natačilo jenom plochu. Jsem se díval, že se mi to nelaguje. Takže tady si to ukážeme vlastně v příštím díle. Prostě tady ukážeme všechno, možná i Call of Duty Black Ops 2 multiplayer. Jo, slyšíte dobře. Nebo Call of Duty Ghost si plánuju koupit, bo dneska vyšlo. Já nevím, no. Ještě si tady. Dobře. Takže já si to tady zmenším a dám to takhle. To by pro tohle mapu stačilo, já budu na každou dělat jeden pokus, aby to bylo co rychlejší. Kanalizace. Tohle mapu moc rád teda nemám. Já zkusím. No, stejně to bylo to samé. Tuhle mapu stejně moc rád nemám, protože by tady nikdy nešel tenhle skok. A kdybyste věděli, jak natočit přes full screen, aby mi to vidělo i to video, jako kdyby, tak řekněte. To by taky stačilo tohle už. Já vím, je to rychlé, budu mít samé dislikey. Chápu. Nikdy mi nebude mít rád. To natočím jen tak pro zábavu. Takže jsem si koupil Camtasia Studio úplně na nic. Koupil jsem si hry na natáčení úplně na nic, protože se na to nikdo nebude dívat, bo mám blbé let's playe. Takže jsem natočil nějaký debilní Minecraft rozhovor, nějakého debilního bungee jumpistu na mém kanále. Ano, slyšíte dobře, bungee jumpista Minecraftu. Nemám jenom Minecraft, mám je spoustu jiných her, jak jsem říkal. Takže teďka si barč. Další mapa. Dobře, tady vám jenom ukážu to vonat, to nemám nervy, ani jsem to nikdy nepřeskákal, dobré. Tady je prostě konec, takhle vidíte. Dobré, tak. Tak. Teďka jdeme na ulici, která je celkem lehká, mohl bych ji možná i dát. Možná bych mohl. Tady. Takhle teďka jump. Já samozřejmě dám i čerpek do popisku videjka. Fakt, kdybyste věděli, tak mi napište jenom komentář, jak mám natáčet, aby se vám to líbilo. Já vím, že se na to nikdo nepodívá, ale prosím, jenom abych to věděl. Protože já to potřebuju vědět. A tak potřebuju vědět. Počkejte, mě někdo volá na Skype. Takže lidi, jsme zpět a toto je finální jump. Musel jsem si tady něco vyřídit. A jdeme na to, ne? Jo, dokončili jsme ulici za minutu 11.
Ne, já jsem ji zaskakal od znova. Level 33. Můžete si všimnout. Hele, už se to tak ještě nalaguje. Dobře, další mapa. Knihovna. Tu, pokud teďka spadnu, tak ji nebudu znovu to. Protože je prostě blbá, ano. To tady prostě skáčete jenom po těch kamenech, dokud to prostě nedokončíte. Tak vám teďka ukážu tady zátoku, což je moje jedna z oblíbených mapiček, milovaných, které mám strašně moc rád. A s těma lagama to nejde. No co, jde to celkem. Pokud se dívíte. No, fakt mi musíte říct, jak to natočit na full screen, protože já s Camtasia Studiem ještě moc neumím. Já jsem si ho před pár dny koupil a úplně to lamím, já s tím prostě neumím. Mám divný přízvuk, ano, chápu. A ten jump neskočím. Jo, skoču. Tak to je jiná. Já jsem profi, tak máš dobrý jumper. No, takže teďka si tady vylezeme po té hovadině. Tady uděláme race, maze, dement a jump. Race, maze, dement, jump. Takhle se to bude jmenovat. Ne, samozřejmě, že ne. Co bych pro vás neudělal? Já jsem pro vás neudělal nic. Takže skočíme tady. Samozřejmě tady ty informace ani dávat nemusím, jako do starého videa. Samozřejmě, jako ne do videa bungee jump. Dobře, tohle by asi pro tu mapu bylo všechno. Hardcore, nová mapa s checkpointama. A já to nedám. No vidíte, co říkám. No. Vidíte, já teďka poslední pokus. Dobré. Prostě takhle tady musíte skakat. Ano, tohle jsem nepřeskočil, to je fakt těžké. Tady musíte až na ten Stonebreak, kde byl ní. A že si ukážeme obchodák, který je hned potom, pokud se nepletu. Nepletu, jsem řekl. Dobře, tady bůh a bzuk a boom a nevím co ještě. Ano, spadneme, co jiného. Ano, co jasného, že? Co jasného. Bože. Víte co, já vám... Dobré. Mapa se takhle skáče až tam. Bože, promiňte za to, že budu mít za to dislikey, co se neomlouvám, co protože jsem nějaký debil nafokaný. Pokud urážím všechny, tak se ho omlouvám. Musel jsem si kýchnout, to asi vystřihnu. Takže tady si takhle přeskáčeme po panu Obsidiánkově. Bože, ty logy. Don't. God damn it. Dobré, takže to by asi bylo všechno, ještě vám to ukážu. Takhle se tady úplně magicky skáče, ano, magicky. Zdravím video ze šejska, to nebude zase tak těžké. Těžké. Hardball. Nejhorší mapa, čumte. Ne, to prostě nejde. Nejde to, čumte. Prostě, hej, oink. Vidíte? Nikdy jsem to nedal, jenom když tady nějaký debil držel tlačítko. Já to dal. Potlesk. Yes. Hardball set point. No dobře, možná to dám v let's play, když to natáčím. A ještě si no tak ne, no. Tak ne, no. Nesmím to pokazit, je tu první checkpoint. Musím to takhle přeskákat, vidíte? Tady takhle, ano. Musíte jít takhle na bok. Protože tohle je ten hajzl, co vás odstřeluje do boku. A tady takhle musíte skočit, debilní jump. A takhle tady musíte vylézt po těch stonebreakách. Ne po stonebreakách, po breakách obyčejných. Je tu poslední pokus. A nedělat žádné kraviny. Víte co, já to budu dělat tak dokud to nedám.
tady, tady hajzlbobový jump, ano, hajzlbobu. Nové slovo. Dobré, na to už kašlu. Ukážu vám to tady ještě. Takhle tady prostě vylezete a takhle tam je až konec teprve. Takže jdeme na spawn. A předposlední je War Eder. Což je tato hovadina. Prostě takhle skáčete a jackpoint je až tam, potom až tam někde v zadku. Tak vás to štve asi, že se tady taky, jo, vy jste rádi vlastně, že se tady nervů k smrti, nevíte jak. Ty debilní klávesnici, ne, nejsem samozřejmě žádný mákný. Popřítko, pavuchou žádný nemám. Ano, ještě štěstí. Ještě štěstí, že jsem to nepokazil ještě víc a že jsem si to tam prostě uložil. Nejhorší jump v historii světa. Nejhorší teď nastává. Vidíte? Vidíte to? Víte co? Já ho to kašlu. Dívejte. Takhle. Jak vidíte, tam z toho, tohle vás vyletí nahoru. Tam je jackpoint, takhle po těch žebřících půjdete potom dolů. Tady si poskáčete chvilku, já vám to tady ukážu. Vidíte, tady prostě si poskáčete tam vzadu ne po plotkách. Ano, tady musíte skočit tady na to, to vás vystřelí a tam. A poslední finální mapa, která mě tak naštvala, že... Takže tak a tak. Kdo nevíš? 12 minut, ještě 3 minuty, to dám jednu debilní mapu. Come on. No dobré. Takže tohle by asi byla ta mapa, tam vás to odmlští a tady bude čas. Ne, takže to bude asi pro dnešní video. Stačilo, dobře, mějte se, naschle a čau.